života, kterou stranou tě pověsit, přirazit ke stěně svým tělem, abys celý nakřivo, průvanem a čekáním, neklesal k zemi. Někdy již příliš dlouhý, suneš se jen od cíchy k chodbě na záchod. Trháš čas na chvíle, jak papír pod zadkem. A voda v srdci k hlavě stoupá varem bolesti. Sedíváme teď spolu často v chladu pokoje. Jindy na zemi v koupelně. Mezi bílými smítky na koberci. Zima sama zalézá do tepla pod postel. Jak čerstvuje na bolest a beznaděj. Dýcháš mi do zad ledovým dechem. Díváš se mou hlavu na strop a já hledám tam tebou odpovědi na otázku. Co bude? Ale tam je jen ten ostře ohraničený flek, který by tam neměl být. Protože nad námi jsou jen schody, ze kterých přece nezatéká. Protože nad námi také žijí živí lidé. Slyšíme je přece ráno vstávat. Rozeznáváme úryvky hovorů průrvou v karmě a světlíku. Uvězněni tichem nedohledna, zavřených a zatemněných oken. Dýcháme na hlas, jak zvířata v kleci, ze které nás na chvíli vysvobodí jen další ráno. A pruhy světla na obzoru. Nás již dávno klíčí stejný flek jako tam nahoře na tom stropě, stejný flek, jaký je už dlouho v posteli, jaký se objevuje ve výšce našeho obličeje. Dokonce, i když spíme, postavíme se k oknu, nebo zastřelíme. Obraze rámu prastarého. Kolikrát vytrhli tě z něho, že odprýskali barvy tvé až po tvou hrobu. A v den slavný znovu pro zraky žárlivé napěl tě rámař starodávný. Thank you.
Žijeme v tichých bytech s našimi zvířaty. Komíny z novin. Dělíme se s nimi o brambory a vajíčka. Vlastně o vše. Druhové hranice mezi námi zmizely. Je nám 30. A přesto jsme starci a stařeny s kůží, která se ještě trochu smršťuje. Jinak je to stejné. Jen nám nikdo nenosí obědy. A tak nás to stojí zbytek síly. Uvařit si a taky se okoupat. Občas vlastně velmi zřídka vyjdeme ven. Předtím se celé hodiny přemlouváme a modlíme, aby se to venku příliš nehemžilo! Sedíme v rozdrápaném křesle či válendě a dýcháme zhluboka a stále pomaleji. Když už jsme taky jednou venku. Chodíme po ulicích se sklopenýma očima. Nebo si sundáváme dioptrické brýle. Ať jsme v černé, cítíme se jako průhledné ryby, kilometry pod mořskou hladinou. Je nám 30! A žijeme ze dne na den! Mezi plány druhých na svatbu první, druhé dítě, hypotéku, benzíni při pojištění, tisíce slov vyšlo napsat. Co vše nám v rukou neulpí. Proto své již nezbývá síla.
Postel jediná nesoudí, postel jediná zbývá. A strach, zda zaplatíme nájem příští měsíc. Nemůžeme být ani známými, dobrými básníky. Nemáme disciplínu. A ostatně už ani tu víru. Sebe. Něco. Cokoliv. Pamatuj si na svou babičku. Prospala celé roky v sluncem rozpáleném bytě. Dokázala zabít sebe a tak se zbavit cukrovky, litry falešných ovocných syropů a oříškovou čokoládou v akci. Také vzpomínky na matku se bojí z postelí a zapnutou televizí Fuji. Zděděrnost mi na dečce. Nedivím se, že ani teď kolikrát nevstane, když přijedu po půl roce domů. A mluvíme spolu jen na veškvíře prosklených obyvákových dveří. Neobvinuju nikoho. Je šílené pochopit chování mrtvých skrze sebe. Jenže!